Myslím, se sklidňuje, ale pár otázek ještě pálí. Chystám se na kurz. Součástí kurzu jsou dvě eseje. Jedné z nich mám odpovědět 700 slovy na otázku, co očekávám od kurzu. Je to trošku prekérní situace, protože tam žádné očekávání není. Nevidím jiný úhel pohledu a mysl předkládá, jak to nejde vymyslet si očekávání. Děkuji, Tereza. To už jste se víckrát, už i na jiných setkáních na tohle ptali, že když to zase bylo o přání, že to byl nějaký kurzík, mnohým to dalo, mnohým vždycky myslím to dalo, určitě. A ta bytostka, ona se uvědomovala, a teď tam bylo nějak, že ať napíšou své přání a potom budou pracovat na tom, aby se to vlastně jako splnilo. A ona teda vzala ten papír, ostatní tam teda psali i více přání, když mělo být jenom jedno. A ona říká, no moje mysl najednou úplně prázdná, prostě nic. No nebylo schopné nic napsat, žádné přání najednou nebylo. Což si předtím vůbec neuvědomovala, že už tam není nějaké přání konkrétní. A nebo když tak to hned vždycky vyšumělo, se to zase vlastně vytěsnilo tím tichem. No tak nenapsala. No a ta to vedla, ta lektorka, tak ona říká, kdo poslal tady ten prázdný papír? No tak ona teda se přihlásila, ona říká, přijď potom za mnou na pokoj, jako odblokujeme to, že nemá žádný. Mě mrzí, že jsem tam nebyl. Že bych šel na ten pokoj a ona by mě odblokovala. Takže ona právě už si potom konstatovala, no, že vlastně bych, ten... Já bych ho zablokoval. Bych měl pronikat opravdu, ona řekla tak a... Byl pro mě velmi, velmi jako... Byl užitečný. Tak, opravdu. Já byl na kurzu a tam no, taky tyhle ty přání a já jsem zrovna nic neměl. A ona říkala, že nic nedostanu. Teda, jako. Ale byl ještě druhý, to bylo, to se stavili ty konstelace tenkrát, jako rodinný, to tam tenkrát určitě. To tě nedá. A mě tam vzali, že tam nebyla, že tam neměli žádnýho chlapa, tak jsem tam dělal. Dělal figuranta. Po noci naše jsem tenkrát měl takovou pěknou mísu, tak jsem jí to druhý den přines a říkal jsem jí, že teda chci všechno vědět, protože jsem viděl, co to s nima dělá. Se mnou to nic nedělalo, oni tam řovali prostě, krutili. Kapesníky a tak. A ona říkala, tak jak zkusíme, aby si postavil prostě tu konstelaci, jo. A já to postavil nějak, jako ona to popletla teda. No a tím jsem skončil vlastně s těma konstelacema. A oni s tebou? Jo. Jsem věděl, opravdu jsem měl takový to. A napekla, kamuška napekla prostě buchty, jo. A já dělal konstelace, teď jako se to tam postavil a já necítil vůbec nic. A teď jsem říkal, no to bude průsel. Ale naskytl se tam borec, který to všechno viděl. Jako, jo, že tam byla takové nějak, to tam přišlo a ten toho viděl, ten se řezal, to byla fakt prča. Jako. A já teda, pak už jsem něco viděl, když jsem se chytil. Nebo jsem to postavil a teď tam nebyla žádná energie, necítil jsem vůbec nic. A zeptal jsem se, no a neměla si náhodou potrat? A ona říkala, jo, měla jsem dva potraty. A najednou to všechno začalo fungovat, já jsem si připadal jako mistr. No, jsme celek. Jo. Je jenom celek. A je Marcelko.